Před filmovou kameru se dostal ve věku, kdy většina dětí řeší, jestli půjde ze školky po obědě nebo po spaní. Přestože hercem vlastně nikdy být nechtěl, dlouhá léta patřil mezi ty u nás nejobsazovanější a je taktéž absolventem hudebně dramatického oddělení Pražské konzervatoře. Nakonec chuť organizovat zvítězila nad jistotou být organizován a naplnil svůj sen o vlastním podniku. U mikrofonu dvojky dnes sedí divadelní producent a bývší dětská filmová hvězda Michal Kocourek. Dobré dopoledne přeju. Dobrý den. Michale, adresy na Pernštýně, Celetná, Rytířská, Jungmanova, Václavské náměstí, Heroldovy sady. Co tyto adresy spojuje? Myslím, že vím, kam míříte, spojuje jedna jediná linka a to jsou vlastně všechny divadelní scény, které jsem vybudoval a otevřel. Jak se to poslouchá, ten souhrn, ten souček toho, co jste všechno otevřel a provozoval? Jde, je to samozřejmě hezký, když se člověk vrátí zpátky, ale já spíš jako koukám dopředu. Takže pro mě jsou to adresy, které jsou pro mě nějakým životním snem, zároveň realizací, zároveň místem, kde jsem se potkal s mnoha skvělými lidmi, herci, kolegy, takže pro mě je to jenom životní radost. My jsme mluvili o tom, kolik divadel Michal Kocourek otevřel, provozuje v tuto chvíli 3, ale ten počet není dokladem, myslím toho, že byste byl megaloman, ale vždycky to byla souhra okolností. Albatros a Celetná, tam vás vytlačili jiné zájmy, ano. Ale myslím, že rozkošná epizoda je s tím, jak jste získal Palas, protože to bylo v jisté panice, že ztratíte Rytířskou, nakonec vám zůstala ta divadla obě. Ano, ano. To nám končila nájemní smlouva v Rytířské, a která nemohla být zatím prodloužena, protože ministerstvo zahraničí bylo v soudním sporu prostě s městskou částí Praha 1. No a já jsem se dozvěděl, že prostě vyhlášený konkurs na divadlo Jiřího Grossmana, tak jsem se přihlásil, vymysleli jsme tam nějakou dramaturgii a vyhráli jsme to. A to jsme vyhráli, tuším, že se nám to oznámili 10. listopadu, tak jsme začínali prostě s nějakou rekonstrukcí, připravovat program, no a 2. ledna mi zavolali z ministerstva zahraničí, že teda jsou to dopadlo dobře, že máte i tu Rytířskou. A že jestli chceme tu Rytířskou dál. Já jsem říkal, no tak teďkonc, no tak jsem řekl, no když už jsem tam byl tolik let, tak se tam vrátím. No a jsme tam doteď. Kolikrát jste se proklínal za to, že máte těch divadel tolik? Já jsem se ani neproklínal, jako nikdy. Já myslím, že mě to vždycky, samozřejmě každá věc, každý otevření toho, té nové scény prostě mělo spoustu starostí a problémů, ale já měl vždycky tu kliku, že jsem se dokázal obklopit prostě šikovnými kolegy, který prostě cítili ten můj tah a zároveň prostě ten můj cíl a do dneška mi pomáhá, takže já mám kolegy, s kterýma jsem 25-27 let. Je to zdroj vašeho úspěchu, to, že umíte vytvořit tým, který je základem pro to, aby ta současnost byla tak úspěšná? Myslím si, že to je jedna z věcí toho úspěchu. Myslím si, že já tomu vždycky říkám, že skládám pucle nebo pacle, prostě, že mojím úkolem je vlastně vytvořit ten obraz a dosadit do toho a dosazovat ty obrázky, ať jsou to kolegové, nebo herci, nebo inscenace, nebo promo, to jsou všechno prostě ty dílky, které potom vytvoří ten celkový obraz. Vás ale, myslím, 3 divadelní doby nemohly zaskočit, protože vy jste mimořádně činorodý člověk. V 90. letech vlastně k tomu divadlu ještě přibyla stavební firma a hudební promotérství a diskotéka na Jižním městě. Je tohleto neklid, který ve vás pořád dříme, nebo se s věkem už malinko sklidňujete, že vlastně ta 3 divadla stačí? No, já myslím, že ten neklid mám furt v sobě, že furt v podstatě vyhledávám nový a nový výzvy. Je to prostě i daný tím, že prostě rád lezu nebo chodím po vysokých horách, prostě po Nepálu a Kilimandžáru a Elbrusu a podobných, protože pro mě je to vždycky výzva něco jako zdolat někam, dojít do nějakého cíle, a to přirovnávám i vlastně k tomu těm dalším a dalším plánům. Jeden skončí, já mám pocit, že už mi to vlastně jako, ano, dává mi to stále, ale že bych se měl posunout ještě kousek dál, tak vymýšlím další. Z toho jsou mý kolegové tady jako mnohdy nervózní. Já jsem si tady včera povídal s Markem Holečkem, s Horolezcem, a musím říct, že i s tou část osobnosti máte teda dost podobnou. To nutkání neustále nějak posouvat svoje hranice dál a dál. Platí ovšem, že v tuto chvíli máte ty 3 divadelní domy. Jak je lišíte pro to, aby každý měl nějakou nezaměnitelnou tvář? No, je to věc vlastně už od té přípravy. Jako my se snažíme, nebo ta politika byla od začátku taková, že
si nebudeme na těch scénách jako příliš vyměňovat herecké tváře, aby každý to divadlo mělo nějaký svůj herecký rukopis. Druhá věc, že i hledáme různý styly divadelních her, aby byly trošičku odlišný. No a myslím si, že to potom je v rámci i toho celkovýho proma. Je důležitý prostě jako ty scény oddělovat. A vlastně u diváka vlastně vzbuzovat stále zájem prostě navštěvovat tu či onu scénu. Každopádně platí, že jakousi vlajkovou lodí této vaší divadelní flotily je divadlo Kalich. Ano. Jak vám bylo tenkrát, když jste vyváželi těch 200 kontejnerů toho nepořádku, který tam byl v té budově? Věřil jste, že to zvládnete? Věřil. Věřil. Teda já jsem vlastně, když jsem tenkrát se rozhodl, že budeme rekonstruovat a stavět nové divadlo, tak jsem tenkrát přišel za svou ženou a říkám, mláčku, to buď vyjde, nebo to nevyjde. Když to vyjde, tak to bude fajn, když to nevyjde, tak se stěhujeme na venkov, začneme chovat ovce a prostě vyřeší se to jinak. A moje žena potom říkala, hele, ale stejně, když začneš chovat ovce, tak pak začneš vyrábět svetr, pak začneš vyrábět síry, takže já věřím, že to divadlo vyjde a vyšlo. Posloucháte Blízká setkání dnes s divadelním producentem Michalem Kocourkem, se kterým jsme si i během písničky povídali o jeho lásce k horám a ta ho spojuje s mým včerejším hostem, s Markem Holečkem. Vy jste říkal, Michale, že máte takový hezký zážitek z Elbrusu, kdy člověk jde a vlastně nic nevidí. A co se děje pak? Co, jak přemýšlí, co ho napadá? Možná to lze přirovnat vlastně i k tomu podnikání, že kolikrát jdete cestou, kde nevidíte ten konec a už vlastně byste to pomalu vzdával. Jo. A když náš guide v tým lze, takže my jsme vyšli ve 12 hodin v půlnoci jsme vycházeli a docházeli jsme do tohoto místa někdy v 8 ráno, jak si představte, že 8 hodin jdete krok po kroku do obrovského kopce, převýšení 2000 metrů a tak dále. No a říká, že už to musíme otočit, že už tam opravdu hrozí nějaký pád, protože tam je sráz, který se nedal identifikovat přesně, v jakých místech je v té mlze. No a najednou se roztáhlo to nebe, když už jsme to otáčeli, rozsvítilo se slunce, začalo prostě hřát a on říkal, máme 2 hodiny na to, aby jsme ten vrchol zkusili dát, jdem do toho. Tak jsme všichni do sebe nafutrovali ty čokolády, co jsme měli v baťohu a dali jsme to. Jsou tohle zážitky, kvůli kterým tam stojí za to jezdit? Jsou. Pro mě to znamená jako splnění snu samozřejmě, ale i cíle, ale hlavně prožití té bolesti. Hmm. Toho, že si to opravdu musíte vytrpět, abyste se nahoru dostal. A to mě vždycky motivuje prostě k dalším a dalším činnostem. Předpokládám, že vy jste jeden z mála lidí, který doběhl na vrchol Kilimandžáro. Většinou tam lidé chodí, páč je to v 6 kilometrech, není úplně rozumné jako dělat nějaký rychlejší pohyb. Co vás k tomu pudilo? Euforie, jenom prostě neskutečná euforie a pocit štěstí. My jsme došli vlastně skoro na vrchol a koukali jsme na tu špičku a nebo na ten Mont Meru, vlastně na ten cíp, nebo na ten vrchol té hory a já jsem najednou dostal pocit, prostě, že tam musím doběhnout, tak jsem se rozběhl a chvilku jsem běžel, ale pak jsem se málem udusil, takže nedoporučuju. Dopadlo to dobře, jste tady. Vrátíme se z těch vrcholků hor nádherných zpátky zase do té naší nížinky sem k Vltavě, k divadlu Kalich do Jungmanovy ulice, přestože to s muzikálem na konci 90. let nebyla úplně sázka na jistotu. Hamlet, myslím, zaskóroval tenkrát víc než solidně. To je inscenace, se kterou jste Kalich otvírali. A nutno teda uznat, že nejenom v Čechách na Slovensku, ale i v cizině. Jak to, že se tak málo ví o úspěchu, který jste udělali v Ázii, Soul, Tokio, to vlastně spousta lidí by si na tom postavila kariéru, že mají tak velký mezinárodní úspěch a vy o tom tak jako taktně cudně mlčíte, mám pocit. Tak, my máme vlastně v Soulu a v Japonsku 2 muzikály, Hamlet a Jack Rozparovač. Oba dva si tam hrají s velkým úspěchem. Jeden má 1000 repríz a jeden hodně přes 1000 repríz. Už se to tam hraje, tuším, skoro 15 let, přes 15 let. Takže hraje se to tam v takových setech. Jednou za 2 roky se hraje třeba 90 představení v kuse.
a někdy za rok, záleží prostě potom na té konstelaci a na tom trhu. Takže my samozřejmě jsme na to hrdí, ale mám takový pocit, že tady se moc úspěchy neodpouští a moc se o nich jako nemluví, takže my žijeme s nějakým svým vlastním pocitem toho, že se nám to podařilo a jsme tam v jednání o dalších titulech, takže pro mě je to jenom zase další kus cesty. Je, myslím, více než zřejmé, že ten asijský vkus divácký bude asi trochu jiný než ten náš středoevropský. Jak moc se liší ty inscenace od těch, které mají možnost vidět tady v Praze? No, ty představení prochází jakýmsi schvalovacím procesem, protože oni samozřejmě, ta mentalita těch diváků, je ta skladba diváků, je úplně odlišná. V Koreji chodí třeba 80% žen na představení. Takže potřebují ty představení uspůsobit vlastně tomu vkusu. No a vždycky přijdu s nějakým návrhem, ten prodiskutujeme, ano, ne, přijdou s dalším. Autoři i dopisují třeba písně, jako Vašopaté jedl dopisoval jeden hit ještě speciálně pro ně. Takže je to zase jako takový nějaký proces a musím říct, že když jsem přijel na premiéry, tak to byly obrovský show. Jako opravdu srovnatelný s West Endem či prostě Broadway. Oni to umí. Na dvojce dnes s Michalem Kocourkem, divadelním producentem, jsme poslouchali Mackieho sbírku, vy jste u vás vlastně měli jeden titul složený z jeho písniček. Jaké to bylo setkání s Mackiem? Úžasný. Mackie je prostě, nebo byl bohužel fantastický člověk, který vždycky poradil, který byl klidnej, vnášel do té práce ten svůj nadhled, vlastně zároveň upřímnost. Je mi hrozně líto, že už není mezi námi a jsem šťastný, že jsem ho mohl potkat. Kdy bylo úplně jasné, že to divadlo Kalich nebude jenom divadlo muzikálové, byť jste otevírali Hamletem, kdy jste dostal chuť to prokomponovat taky s činohrou? To bylo vlastně v podstatě hned rok po premiéře Hamleta. Mm-hmm. Já jsem věděl od začátku, že to nemůže být muzikálové divadlo a že nemůžu jenom vlastně spoléhat na muzikálová představení. Takže jsme začal jsem tvořit vlastně určitou dramaturgii vlastně těch budoucích komediálních činoherních představení. No a první vlastně přišel Natěrač s Janou Paulovou a s Pavlem Zedničkem a Simonou Stašovou. No a pomalinku se to začínalo potom jako nabalovat. A dneska tuším, že máme za sebou přes 50 činoherních repríz, protože každý rok děláme 2 až 3 premiéry. Teď jsme teda samozřejmě u covidu měli jako pauzu, jako všichni. Mm-hmm. Teď připravujeme tedy na příští sezónu nádherná představení, takže se diváci zase budou mít na co těšit. No tak pojďme jim říct, na co se můžou těšit. Co máme před sebou v té následující sezóně? Co víme s jistotou, je, že budeme mít 14. září obnovenou premiéru broadwayské muzikálové komedie Srdcový král, kterou jsme vlastně uvedli v roce 2016. Úspěchem jsme ji hráli až do dob covidu, pak bylo přerušení a teď ji vracíme k nám jakoby na scénu. A jaký je ten základní důvod pro to, že ji vracíte? To byla zkrátka jenom ta covidová pauza a normálně byste bývali pokračovali. Tu inscenaci se stále diváci píšou, protože to bylo opravdu velmi úspěšný, dostalo to spoustu fantastických kritik, takže jsme rádi a jsme na tu inscenaci hrdí. Je to vlastně složený, je to takový hit muzikál složený z písniček nebo z hitů Elvise Presleyho. Je to velmi vtipný, zábavný, je to taková klasická převlíkačka, Večer tří králový, takže já si myslím, že diváci se pobaví, vidějí skvělý výkony taneční i hudební, takže je tam i spoustu jako překvapení pro ně v rámci jako té scéniky, kterou dělal Šimon Caban, který to zároveň režíruje, takže myslím, že velmi povedený představení. Bude jiná ta inscenace, než byla před lety, nebo je identická úplně? Myslím si, že je to licence, bude identická, ale bude trošičku jako jiný obsazení než před lety. Trošku jsme to posílili o naše kolegy, Markéta Procházková, Nina Horáková a Míša Tomešová, kteří to doplňují. Takže já si myslím, že se mají diváci na co těšit. To je zajímavý parametr u vašeho divadla, že u těch činoherních věcí mám pocit, spoléháte na takové ty velké osobnosti českého divadla, ale u toho muzikálu jste si vychovali z mladých talentovaných interpretů svoje vlastní hvězdy. Byla to
nutnost, protože tady byla nouze o takové šikovné lidi? Nebyl to záměr, protože my jsme tenkrát s Ondřejem Soukupem, když jsme připravovali Robina Hooda, tak jsme připravili vlastně tu televizní castingovou show Robin Hood, Cesta ke slávě, kde jsem už vlastně jako se snažil vybírat mladý talenty, který byli přínosem pro tuto scénu, ale neměli to uplatnění. A já jsem přesvědčený, že prostě dát možnost a příležitost mladým muzikálovým hercům, zpěvákům a tanečníkům v jedné osobě, což do té doby nebylo obvyklý, tak se právě u nás vyprofiloval prostě ten muzikál, myslím si, do obrovské úrovně, do velmi vysoké úrovně, díky tomu, že máme takovýhle herce a zpěváky a tanečníky. My jsme mluvili o talentech, které jste si vychovali v Kalichu. Jedním z těchto, řekněme, zářivých talentů je nesporně Honza Kříž. Ano. Herec, dnes i režisér. Jeho posledním opusem je Jukebox, muzikál Biograf Láska, složený z písní Hany Zagorové. My jsme si o tom trošku tady povídali už během písničky, ale musím říct, že mě překvapilo, jak velká síla je skrytá v těch textech. Byl i tohle důvod, proč jste vybrali zrovna její tvorbu pro jevištní stvárnění? Určitě, protože si myslím, že ty texty měly a budou mít co říct prostě jako do budoucna, protože to bylo vyprávění příběhu, nebo je vyprávění příběhu a ty si myslím, že se krásně propojili s tím scénářem Uliany a vlastně i s tím zpracováním Honzy Kříže, protože ten odvedl taky neuvěřitelnou práci. Byl ten obrovský divácký zájem, který zaznamenáváte, pro vás překvapením, nebo jste to ve skrytu duše čekal? Tak vždycky doufáte u každé inscenace, že ten zájem jako bude, ale tady jako předčil jako očekávání, protože máme v podstatě, teď máme do konce března vyprodáno, do konce března teda 2024. Ano. Takže ten zájem je enormní, ale taky to představení je krásný, takže se povedlo a mě jenom líto, že ho Hanka nemohla vidět, protože jsme u toho procesu byli společně. Ona chodila, ještě když mohla, tak nám dávala připomínky a dávala nám takové jako svoje impulzy malý k tomu, jak ten, třeba ten příběh posílit a nějakým způsobem ho ještě umocnit. A to Uliana akceptovala, vložila to do toho a myslím si, že prostě ty emoce a ta síla těch Haniných písniček jsou, je znát. Tohle je nesporně inscenačně divácká trefa, ale stalo se vám někdy, a nemusíme jmenovat tituly, že jste se fakt netrefili, že zkrátka ta divácká poptávka v tom čase naladění toho obsazení, že to nebylo úplně ono? Já když si vzpomenu a zazpomínám na těch 25 let zpátky, tak my jsme vlastně neudělali divácký omyl. Musím to zaťukat. Ano. Když to vemu z pohledu jak uměleckého, tak i ekonomického, tak jsme vlastně měli představení, které byly třeba víc či méně navštěvované, ale vlastně všechna ta představení splnila naše očekávání. Tak já doufám, že splní očekávání i ta další činoherní premiéra, kterou čekáme v následující sezóně. Co pak to bude? My připravujeme s Bárou Hrzánovou a s Radkem Holubem a vlastně i s jejich synem, kdy se potkají poprvé na jevišti, tak připravujeme krásné představení, které se jmenuje Dobře rozehraná partie. Je to skvělá komedie, takže nechtěl bych asi prozrazovat prostě o čem to je, ale myslím si, že to setkání těchto tří bude myslím unikátní. Jinak bude alternovat Roman Tomeš a jinak dál budu v tom představení hrát Lukáš Šureka a Barbora Mošnová. Mě trochu pobavila jedna věc, protože ta inscenace se kdysi hrála v divadle ABC a tam hrál Lukáš Šurek toho syna. Ano. A teď hraje je jedno. Takže on dozrál do věku, kdy může hrát svého vlastního otce. No, asi ano. Ale je to Lída Engelová jako režisérka, jako přesně rozhodně. Taky mě napadá, když jsme u těch rodinných vztahů, že vy jste vlastně chodil se svojí vlastní sestrou na konzervatoř do ročníku, je to tak? Myslím tím Martinu Menšíkovou, ano, abych vás neuváděl do rozpachu. To byla vlastně moje sestra, když mi bylo kolik, 5, 6 let, kdy jsme právě na chatě, kterou jsme měli vedle sebe, nebo její otec, pan Rýzer Hudeček, tak ten se mě právě vybral v těch 5 letech do té první inscenace, no a od té doby tam mě vlastně nasměroval
můj život. Já jsem v úvodu naznačil, že vám běžné dětství skončilo ve 4 letech. Díky té blízkosti vlastně chatě na Vyžlovce s panem Václavem Hudečkem, toliko režisérem vlastně první vaší televizní inscenace. Já jsem o tom přemýšlel, že vy jste za první čtvrtinu svého života si vlastně odbil bohatou kariéru. Vy jste natočil televizních, filmových, divadelních titulů, jste měl 70. Myslíte si, že kdybyste pokračoval, že by to pokračování té herecké kariéry v něčem mohlo trumfnout to setkávání s Menšíkem, Sovákem, Borlíčkem a dalšími velikány? A nebo je dobře, že jste to zabalil v těch 21 letech? Když to vyhodnotím nyní, tak si myslím, že je dobře, že jsem to zabalil v těch 21 letech a že jsem vybudoval něco, co má nějaký další smysl, protože nevím, jestli bych byl hereckým přínosem jako tak velkým, jako třeba tím, že mám 4 scény a do nich se chodí lidi jako každodenně bavit a chodí za dobrými představeními. Na druhou stranu mě k tomu přivedla i vlastně ten důvod, že mě to nějak přestalo bavit, jako už, protože jsem to byl přesycený. Já jsem vlastně točil 2-3 filmy najednou, hrál jsem ve 2-3 divadlech najednou, moje dětství se skládalo jenom z natáčení, vlastně z tesku po rodičích a tak dále, takže já už jsem byl toho nějaký jako plnej. A vlastně v podstatě jsem nechtěl jít ani na konzervatoř. Jo. To mě jenom přesvědčili, že jsem údajně takový talent a typ, že to musím zkusit a tak dále. Takže jsem z 8. třídy šel na talentové zkoušky a nedorazil jsem tam, to jsem se otočil a šel jsem pryč. Bylo čelem zdár, skončil jsem v depresu. To jsem teda ještě nevěděl, že to je depreso. Když bude váš budoucí podnik. A pak z 9. třídy jsem to zkusil, nějakým zázrakem mě vzali, vystudoval jsem. No ale pak se mě začala bavit ta práce z té druhé strany hlavně. No. No ale vy jste to zabalil, nezabalil, protože jste neodolal nabídce v loňském roku od Bisiho Richteva zahrát si v jeho minisérii O mě se neboj. Jaký byl ten návrat na plac? Byl to stejný svět nebo jste se vrátil do úplně jiného vesmíru? Já jsem z toho měl obrovský respekt. Za prvý jsem nechtěl se vracet k tomu, ale Bisi mě přemluvil. Jsem rád, že mě přemluvil, protože díky jemu a díky celému tomu týmu okolo něj jsem se vrátil do prostředí, který mi teda, nebo bylo velmi dobře známo. A já všem jsem na začátku řekl, že kdybych to kazil, tak ať mě nemilosrdně prostě vykopnou a vůbec nic se nebude dít. Nakonec teda po prvním natáčecím dnu jsem dostal jakousi pochvalu, že dobrý, tak jsem začal mít takovou trochu sebedůvěru a začal mě to hrozně bavit, takže vrátil jsem se zpátky, baví mě to a dál to jako neřeším. Je to taková hozená rukavice režisérům, že Michal Kocourek je ochoten za jistých podmínek se možná ještě něčeho dalšího zúčastnit? Nebo to byl jednorázový návrat? Já jsem, ta otázka byla položena mnohokrát, já říkám never say never, prostě když něco přijde a bude to fajn, tak třeba kývnu. Ale říkám, nechávám to osudu a určitě proto nebudu dělat to, že budu posílat svoje CVčka prostě na všechny světové strany a nebo budu chodit na konkurzy. To ne, ale říkám, když něco přijde a bude to fajn, tak se třeba rád zúčastním. A dostal jste se do bodu teďka při tom natáčení, že vás to fakt začalo těšit a bavit, že to jde, že se to jako děje ta věc? Určitě, protože dneska se točí v takových delších sekvencích, že nejsou to krátké záběry. Když já si pamatuju Kachyňu, který točil 40x jeden záběr, že, tak to už bylo jako neskutečný. Ale tady se to jede na 2x, na 3x a je to vlastně takový delší dialog, vlastně takový kousíček divadelní hry. Tak mě to bavilo, protože to člověk se do toho nějakým způsobem dokáže jako vžít, má nějakou emoce, nějaký pocit. Takže to je zábavný. A myslím si, že to jde jako kvapíkem. Navíc prostě, jak se samozřejmě všude šetří prostředky, tak všichni jsou dokonale připravený časově. To znamená, že to odbývá a já, když řeknu potřebu v 8 a ve 12 odejít, tak to všechno funguje. Říká o svém návratu do prostředí filmového natáčení můj dnešní host Michal Kocourek. Jsou sice divadelní prázdniny, ale principál divadla Kalich prázdniny nemá, protože hraje na letní scéně, co pak je tam k vidění v tuhle chvíli. Máme před sebou ještě polovinu léta i část září, kterou hrajete. Co byste z toho vypíchl, co tam dáváte? Wow, čeká nás ještě téměř 30 představení, končíme až 5. září, 6. září.
Ale jinak diváci můžou vidět krásné představení Prachy s Ondrou Vetchým, můžou se těšit na letní zpracování Pomády, našeho muzikálového představení, které už jsme tam hráli v červenci s velkým úspěchem. Můžou se těšit na Oldu Kajzera s Jirkou Lábusem, na Pepu Dvořáka. Vlastně to taky pelmel jako všech těch, bych řekl, nejlepších věcí, které máme z divadla Kalich, komorního Kalichu i Palasu, a zároveň pár hostů, kteří u nás pravidelně hostují. Si říkám, že to je vlastně místo, kde se potkávají všechny ty inscenace na té letní scéně. Ano, ano, to je takové jako takový centrum vlastně jako letní. Velkým benefitem letní scény pod Žižkovskou věží je to, že je zastřešená. To musím jako říct, z hlediska komfortu diváckého je mimořádná věc. Říkám si, jak moc vás k tomu inspirovala vaše promotérská zkušenost, protože víte, že když děláte open air koncert, tak do poslední chvíle nevíte, kolik vám přijde lidí, a to bych prosil o historku z koncertu Tiny Turner, kdy jste neměli prodáno téměř nic, protože pořád pršelo. Ano, to jsme připravovali koncert Tiny Turner na Bohemce ve Vršovicích. Obrovská přestavba stadionu, spousta kamionů, ale málo prodaných vstupenek. A protože to léto zrovna bylo takové jako neúplně přející, pršelo. No a potom se stal ten zázrak, v ten den toho koncertu se roztáhlo to nebe, stejně tak, jako když jsem šel na ten Elbrus. Protože, jak říká Coelho, když opravdu něco chceš, tak celý vesmír se spojí, aby se tak stalo, tak já jsem opravdu chtěl, aby se roztáhlo to nebe. Nakonec jsme teda doprodali vstupenky, koncert byl nádherný, vydařený, skončil koncert a začalo lejt a kamiony se další tři dny nebyly schopni dostat ze stadionu. Takže byla i tohle inspirace k tomu, abyste zastřešili samozřejmě, Žižkov? Samozřejmě, zažil jsem mnoho letních představení na jiných letních scénách, které jsem opouštěl buď v půlce, anebo úplně promoklý, takže já jsem si řekl, že budeme první letní scénou, která bude zastřešená. Jakoliv jste dneska výhradně na té producentské židli, myslím, že nějaký tvůrčí přetlak ve vás dlí, protože jste se vrhl na něco, čemu můžeme říkat výtvarné umění. Mm-hmm. V tom smyslu ale máte v rodině na co navazovat, je to tak? Je a není, nevím. Já to spíš vyhledával jako v podstatě svým způsobem jako relax, ale vlastně všechno to vzniklo na základě toho, že já strašně rád dělám v lese a dělám leta, prostě protože mám les, tak kácím stromy a řežu polena na dřevo, do krbu a podobně. Na jedno dne jsem si řekl, že bych si mohl řezat sochy, tak jsem se přihlásil na kurz. Prošel jsem kurzem, dělám abstraktní dřevěné sochy ve velkých velikostech i v menších formátech, no a k tomu prostě jsem začal malovat jako abstraktní umění, které mě hrozně baví, protože v tom hledám vždycky nějaký svůj pocit a myslím si, že ty, kteří vidí ty obrazy i ty sochy, mi kejvou na rameno, teď se musím pochválit, že to je docela jako dobrý a že bych s tím neměl přestávat. Tak nepřestávejte, vy máte pozítří narozeniny, tak vám přeju za rozhlas všechno nejlepší k narozeninám. Děkuju. Přejeme také Kalichu k jeho 25. narozeninám, které bude mít v roce 2024 a těšíme se spolu s diváky na všechno, co jim nabídnete. Díky, že jste přišel do dnešních blízkých setkání. Před námi je poledne, hlavní zprávy a pak už se na vás velmi těší Jitka Astrová a její Byl jednou jeden rok. Od mikrofonu se s vámi loučí Vasil Fridrich a můj dnešní host Michal Kocourek. Děkuji za pozvání. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.